Já budu mluvit o doktoru Františku Ulrichovi, který byl legendárním starostou Hradce Králové, nejdéle vládnoucím starostou v Hradci Králové. A Hradec Králové vypadá tak, jak vypadá díky němu. Takže já bych zahájila asi tím, že vám nejdříve řeknu pár životopisných dat, protože už ta jeho životopisná data jsou velmi zajímavá, jsou devítková. On se narodil v devítkovém roce, odstupuje vlastně z funkce v devítkovém roce do své úplně první funkce zastupitele města, nastupuje zase v devítkovém roce a v devítkovém roce i umírá. Tohle jsem si dovolila teda, abyste to měli i před sebou na očích. To, co je úplně nejdůležitější a týká se Františka Ulricha, tak je, že se v roce 1859 narodil v Hradci Králové, v jednom z nejslavnějších domů, který zná každý Hradečák, a v domě Ušpuláků. V té době to ta jeho rodina měla pronajaté, jeho otec byl ředitelem reálky v Hradci Králové, takže se narodil i do velmi dobré rodiny. A to jeho rodinné zázemí, dobré rodinné zázemí, ho provázelo celým jeho životem. Dalším takovým důležitým obdobím je samozřejmě studium práv. Stal se tedy doktorem veškerého práva. Studoval v Praze na Karlově univerzitě, dokončil v roce 1885. A když se podíváte, tak velmi krátce poté, 4 roky na to, už se stává právě členem zastupitelstva ve městě Hradec Králové. O něco později, o necelý rok to bylo, v roce 90, se stal členem okresního zastupitelstva a dostal na starosti oblast, která byla Novobyťovsko a Jaroměřsko. No a už tady dostal za úkol regulovat něco. Konkrétně to byly regulace toků, které v těchto oblastech jsou, a ujal se toho zase se vším nasazením, tak jak bylo jeho dobrým zvykem. Ani bych neřekla, že politika jako taková, ale skutečně služba veřejnosti a idea takzvaného Velkého Hradce. No a 3 roky poté už se stává součástí městské rady, nejenom zastupitelstva, v roce 1893 a po 2 dalších letech, v té době mu je 36 let, tak se stává starostou Hradce Králové. Ulrich to pojal velice komplexně a staral se o město po všech stránkách. O jeho rozvoj, o ekonomickou stránku města, hospodářskou stránku města. Starostou pak byl od roku 1895 až do roku 1929. V tom roce 1929 už 2 roky přesluhoval svoje poslední funkční období. A když se stal starostou, tak v jeho prvním funkčním období byl dokonce osloven, aby se stal součástí zemského sněmu a stal se také poslancem. Takže paralelně z počátku, když starostoval, tak byl poslancem zemského sněmu. A toto vlastně byla velice zásadní věc. Jednak za studií v Praze získal už velké kontakty a významné kontakty. Jeden z nejvýznamnějších byl doktor Přemysl Šámal. Oni spolu studovali, přátelili se a navzájem potom spolupracovali a vypomáhali si, přihrávali si třeba i zakázky a podobně, tak jak to v politice chodí. Takže kdybych měla říct o Ulrichovi, jaký byl, tak on byl skutečně diplomat v každým coulem a uměl využívat právě všechny ty kontakty, které měl. Já jsem se zmínila vlastně nejdřív o tom posledním kontaktu, což byl Přemysl Šámal, a asi spousta z vás ví, možná všichni, že ten se stal potom, nejdřív byl advokátem v Praze a stal se kancléřem prezidenta Masaryka, a tam dochází potom také ke zlomu politické trošku orientace Františka Ulricha, který nejprve podporoval skutečně monarchii, ale později potom se přidal na stranu republiky a stal se podporovatelem hradu.
No a v roce 21, to je v době, kdy starostoval, tak byl zvolen už také čestným občanem a čestným starostou později. To už bylo za Pilnáčka, který ho jmenoval čestným starostou. No a umírá v roce 1839 v Rokycanech. A možná byste si položili otázku, proč v Rokycanech. Třeba to někdo z vás ví. On měl 3 děti. Já jsem říkala, že měl skvělé rodinné zázemí po celou dobu svého života. Stal se tedy potom vdovcem, ale měl 3 děti. Jeden byl Karel, potom měl dceru Marii a nejlépe vlastně vycházel se svojí dcerou Ludmilou. Takže u té dcery potom umřel v Rokycanech, protože tam byl na tom svém posledním pobytu, kde neví se, jestli to byl infarkt, mozková příhoda nebo něco jiného. A 10 let už byl na zaslouženém odpočinku. V době, kdy vlastně skončil se svým starostováním, to bylo jeho rozhodnutí, že už mu je 70, že už se necítí dostatečně silný na starostování a že tedy předá funkci někomu dalšímu. Já bych vám teď v tenhle moment ukázala pár obrázků. Nejdřív vám přečtu, co řekl Pilnáček o Ulrichovi. Je to zachyceno i v městské kronice z té doby, bylo to v roce 32. V čelo města se staví mladý, nadšený, obětavý básník a právník, doktor František Ulrich, a cílevědomě a pevně vytváří nový moderní Hradec. Je štěstím pro město, že našlo svého Ulricha. Tady vidíte jeho jednu z nejstarších fotek, která se dochovala v Hradeckém archivu. Přivezli ze Zámrsku, tyhle věci tady teď jsou. To je 18-letý František Ulrich. Tady je fotografie, která je z počátku století 20., kdy už je velmi činný, politicky činný, je poslancem, je starostou a tak dál. Rok 1906 do roku 1920, vcelku malá proměna. Tady máme fotografii z roku 1932. Tak, tady ho máme z roku 1933. Z roku, nebo z poloviny 30. let, tady je jeho bysta, která byla velmi známá. A tady už se dostáváme k dalším fotografiím, které bych teď malinko okomentovala. Tady jsou jeho další vazby, které byly pro starostovskou politiku velice důležité. Na téhle fotografii konkrétně je starosta Ulrich v rozhovoru s městským vrchním policejním komisařem Šafrem, takže i s vojáky udržoval vlastně dobré kontakty, i s politiky, kteří vlastně byli v tom městském i okresním zastupitelstvu, i v zemském sněmu. Vždycky se snažil jít diplomatickou cestou a v jedných novinách jsem jednou četla, dobových novinách, že vlastně Ulrich byl pro Hradec a hradecký region tím, co Karel IV. Kdysi dávno, blahé paměti, pro celé země koruny české. Byl nesmírně pracovitý, v tom zase trošku připomínal France Josefa, o kterém se traduje, že už v 5 hodin sedával nad listinami a do pozdních večerních hodin pracoval. Něco podobného byl skutečně Ulrich a opět je možné se v archivu dočíst, že zatímco pardubický starosta vstává z postele, tak hradecký starosta Ulrich už jedná ve Vídni. Doslova takto to bylo psáno v kronice. To, že vlastně neustále byl v kontaktu s různými osobnostmi a zval je také do Hradce a zval je do těch nejreprezentativnějších prostor, dokazuje třeba tady ta další fotografie. Já doufám, že přestože je černobílá a divně se leskne, takže tam poznáváte muzeum, které krátce předtím bylo otevřeno, respektive o 10 let to bylo, ale pořád se ještě některé prvky dodělávaly a tak dále.
ale Ulrich využíval těch reprezentativních prostor právě i pro ty státní návštěvy, pro velice významné návštěvy, ale zároveň je dokázal využívat i pro návštěvy třeba Sokolu. Když se tady udělal sokolský sled, tak představitele tam pozval, nedělal rozdíly. I třeba turisty tam zval. Klub českých turistů, který za první republiky měl obrovskou tradici, obrovský tah na bránu a podobně. Na téhle další fotce vidíme sjezd inženýrů architektů z roku 1924, což byla taky obrovská výjimka, protože tyhle ty sjezdy architektů se běžně konávaly v Praze. Tak, tady vidíte návštěvu ze severní Moravy, vidíte, že je krojovaná. A tady, prosím, zase další velice zajímavá státní návštěva. Byl to ministr Novák, jeho prapotomek, teď v Brně má založené muzeum totality, tak kdybyste měli zájem, má tam spoustu zajímavých exponátů. Víte, že za první republiky se ti ministři střídali také celkem jako na běžícím páse, že ona ta první republika nebyla tak ideální, jak si ji my dneska trošku idealizujeme. Tady teď máme, poznáváte všichni, věřím, jednu vlastně z těch cihlových budov, které jsou typické pro Gočárovu architekturu, a je to gymnázium dnes J.K. Tyla, tenkrát to bylo Rašínovo gymnázium. Dalším kontaktem, který byl využíván právě prostřednictvím, ale Přemysla Šámala, který mu dělal kancléře, tak byl, tady ho vidíte všichni hezky, Tomáš Garrigue Masaryk, ano, správně. A je to přesně z toho období, kdy Masarykovo náměstí bylo pojmenováváno jako Masarykovo náměstí a byla tam instalována socha. Tady ještě z té stejné návštěvy a ještě jednou potom. Za ním vlastně poznáváte ten blok budov, tady už je ta socha, kousíček z ní. Fotografie nejsou dokonalé a kvalitní, ale takhle je můžete vidět v archivu, buď to Muzea východních Čech, tam mají některé, a hlavní složky naleznete v okresním archivu, který je tady u Labe. Tak a tady už máme právě návštěvu, která přijela z Litoměřic, přijel od své dcery Ludmily. Starostou už v téhle době je Pilnáček, vítá bývalého starostu Ulricha a dostává vlastně čestné starostovství. Je to z toho roku 33, jak jsem říkala, a v té době byl pozván především na otevření letiště, které tady bylo v té době dostaveno. To byla totiž taky jeho zásadní vize, udělat tady Hradci mezinárodní letiště. Mezinárodní v tom, že se táhlo tedy mezi Slovenskem námi a Polskem prozatím. No a poslední snímek, který tady mám, tak souvisí s tím, kde byl po svém úmrtí František Ulrich pohřben. A možná vás zase napadne, kde to je. Super, ano, je to kolumbárium. U kněze Ambrože. Ráda bych se zmínila o tom, že tady byli velice významní architekti, se kterými Ulrich spolupracoval. Začalo to tím, že se začaly bourat hradby. Všichni víte, že vlastně pod hradbami, pod těmi zbytky, tak je socha Jana Ladislava Pospíšila, který se o to zasloužil. Ten v té době předcházející Ulrichovi, tak dělal náměstka minulému starostovi Lhockému a zasloužil se o to, aby vlastně tedy byly zbourány hradby. Podle mě pro spoustu historiků je to otázka, zda to bylo úplně dobře, jestli se nedalo navazovat za hradbami a tak dále, ale proto tady nejsme. Některé prvky z toho pevnostního systému, který tady byl, tak se zachovaly. Asi byste mě i vy dokázali jmenovat, konkrétně jsou to třeba Gajerovy kasárna, Vrbenského kasárna a na druhé straně Hradce, vlastně Starého Hradce, jsou to. Tenkrát to byla pěchotní kasárna, dnes se nazývají Žižkova, o ty je stále ještě spor určitý.
komu připadnou, pokud připadnou 100% městu. Protože se hradby zbouraly a za Ulricha se ještě dobourávaly, tak najednou kolem toho starého Hradce, který v té době má zhruba 5000 obyvatel, si představte, náš Hradec Králové před 100 a něco lety, tak měl pouhých 5000 obyvatel. A dělala to vlastně ta pevnost, protože byla ta oblast uzavřená, vojáci se do toho nepočítali, protože ty přišli, odešli a tak dále, tak ti nebyli stálými obyvateli. No a po zboření tohoto místa, tak Ulrich, proto jsem tam na úvod měla, že byl vizionář, tak to viděl ta prázdná místa a měl určitou představu. Měl ideu, jak jsem tady na začátku zmínila, Velkého Hradce. Takže chtěl propojit staré město s těmi obcemi, to, co dneska je Slezské předměstí, to, co je Pražské předměstí, to, co jsou další místa jako Věkoše, Pouchov a podobně. No a první architekt, kterého víceméně do Hradce pozval, tak byl, a teď vy byste mi asi řekli, že to byl Jan Kotěra. Ale on paralelně s ním přichází ještě jeden významný architekt, který v současné době je tak trošičku opomíjen, možná zapomenut. A teď, když se dívám tady na vás, že jo, Oldřich Liska, nebyla to vaše práce, že jo? No. Takže vy jste se mu důsledně věnoval. Oldřich Liska, architekt, který tady zanechal taky nesmazatelné stopy, ale vlastně byl potom Gočárem tak trošku vytlačen. Byl vytlačován už i Kotěrou. No a z jeho realizací taková, kterou potkáváme třeba téměř denně, když procházíme starým městem a sešli byste z Malého náměstí, tak je tam evangelický kostel secesní. Ale kdybychom šli zas úplně na druhou stranu, tak je tady spousta jeho vil soukromých, ta jeho osobní, ta je asi nejkrásnější, bych řekla, aspoň za mě, je ve Střelecké ulici, vlastně jak jsou Lipky, je tam ta křižovatka, tak tam je krásná funkcionalistická vila, přestože on byl spíš secesní, že jo, tak tahle ta je postavená do secese, teda do funkcionalismu, ale se secesí určitě má hodně společného také. Ale musíme mu být vděční třeba i za městské lázně, protože to byla také jeho realizace a v té době to byla velmi nadčasová realizace, právě třeba kvůli tomu, že tam bylo instalováno vlnobití, které je funkční do dneška, ty lopaty, které tam jsou a pracují tam. O Janu Kotěrovi, kterého jste tady vy zmínili, tak samozřejmě zase bychom mohli říct vícero jeho realizací. Ta úplně nejvýznamnější je ta, kterou jsme si ukázali už tady na černobílé fotografii, a to bylo právě to muzeum. Muzeum v Hradci existovalo, ale bylo rozptýlené na vícero místech po Hradci a Ulrich si přál, aby mělo jednu zásadní a důstojnou budovu, takže Kotěra dostal tuto zakázku a byla postavena tato krásná budova, která stále plní svoji funkci. No a když už potom Kotěra měl vlastně méně sil a necítil se na velké realizace, tak přizval svého jednoho z nejlepších, nejvýznamnějších žáků, a to byl Josef Gočár, po němž se jmenuje celá ta naše tady hlavní třída. No a to, co on udělal jako jeden z prvních počinů, oni se překrývali, ale ten jeden z prvních počinů bylo Gočárovo schodiště. Dnes se jmenuje Gočárovo schodiště. Hradečáci mu říkají u tří tupláků. Oni ovšem skoro, nebo ke všemu, zaujali vlastně takové správné české stanovisko, takže třeba na Masarykově náměstí od Rohové banky, celý ten blok budov. Masarykovo náměstí určitě si všichni představíte dobře, a když se podíváte vlastně za záda sochy, tak nahoře je to stylizováno do písmena M jako Masaryk. Takže tohle to jsou další realizace. No a celý regulační plán, on ho ale zase jenom dotvořil Gočár. Vytvořil ho,
základy jeho vytvořil. Opět už jmenovaný Oldřich Liska a Hradečany tak trošku zapomínaný, protože ta idea byla jeho, ale asi nebyla, tak jak potom psali dále, zcela funkční. Takže k tomu regulačnímu plánu patřilo zregulování tak trochu řek, patřilo tam i postavení elektráren, těch krásných elektráren, které tady máme, jednu na Orlici. To je ta méně známá, méně významná a potom ta perníková chaloupka, jak ji opět tenkrát v té době nazvali Hradečáci, a to je Hučák. Už v té době byla nazvána Hučák a architektem byl František Sandr. Takže se tady objevovali prostě různí architekti. Nemůžeme říct, že Hradec by byl jenom Gočárovy realizace. Architektů tady je víc a třeba z těch hodně významných, nejenom u nás v republice, ale s přesahem zase až do Vídně, tak určitě bych ještě chtěla zmínit Oswalda Polívku. Oswald Polívka ze Starého Města znáte určitě Galerii moderního umění, která byla postavena původně jako záložní ústav a v té době se jí říkalo kousek Paříže v Hradci Králové. Pokud jste tam nebyli, teď po té, co to je zrekonstruované a nechcete se dívat na obrazy moderního umění, tak určitě vstupte aspoň do foaje, oni vás rozhodně nevyženou a uvidíte tam tu krásnou secesi zevnitř. Chtěla bych to uzavřít něčím, co najdete i dokonce na YouTube přímo, ve stínu Bílé věže. Já to ovšem posunu až na 6. minutu a uvidíte 5 minut z toho. To, co se týká toho, o čem teď tady mluvíme. Ještě kousíček. Takže Jiráskovy sady také zakomponovány do toho regulačního plánu, spousta zeleně, vody a tak. Vidíte i dobové hrádky. Tak tady vidíte zase další spoustu staveb, které v tom období Gočára a dalších architektů, ale hlavně starostování Ulricha vznikly. Nemocnice je dalším počinem, velmi důležitým. Grand Hotel také samozřejmě. Tak tady bych to na chvilinku malinkou stopla. Co jste to tam viděli, jste poznali? Novákovy garáže, přesně. V té době velmi vlastně progresivní budova, i velmi promyšlené, jakým směrem se bude nahoru najíždět a podobně. Ale v dobovém tisku jsem si přečetla, že jsou tak veliké, ohromné proto, aby pojali vlastně všechna auta, která jezdí po Hradci, ale i v širokém okolí. A pozor, těch aut bylo 150. Opět další budova, významná pro Hradec, nádražní budova. Tady vidíte ten kostel, o kterém jsem se zmiňovala, to je ten Liskův, ale Gočárův je vlastně soud, to je Gočárova stavba. Jsme zpátky gymnázia. Koželužská škola, což je dneska strojárna, jo? Já bych jenom chtěla říct, že určitě Ulrichovi patří veliký dík. Byl volen starostou 8krát po sobě a o 2 roky ještě si svůj mandát prodloužil, ale bylo to proto, že právě další starosta nebyl zvolen, ale potom už abdikoval vlastně. U starostů se to tak samozřejmě neříká, ale podal rezignaci a navrhl starostu Pilnáčka. Jeho ta cesta, ať politická a tak dále, tak nebyla vždy úplně z těch asi ideálních. Asi jste třeba i slyšeli o některých skandálech, které provázely Ulricha, ale oni byli z jeho strany povětšinou v dobré víře. On totiž se nechal přesvědčit, aby se stal
členem grémií všech možných institucí a podobně, předsedal různým bankovním ústavům, až jeden tento bankovní záložní ústav, že jo, tak téměř zkrachoval, pak úplně zkrachoval a on za to byl i pronásledován, byla na něj dokonce i uvalena vazba, ale zastala se ho monarchie, CK místodržitelství, ale i občané Hradce, kteří se postavili za něj a všude je doloženo, že byl skutečně neúplatný a to, co dělal, tak dělal pro své město.